České republice ročně evidujeme 105 000 porodů z toho je mezi 106 až 107 000 živě narozených dětí s tím že kvalita Péče o matku a dítě v České republice je vysoká a dále se zlepšuje. Jak uvidíte, potom i na těch datech patříme k absolutní špičce v Evropě. Za námi jsou takové země, jako je Rakousko, Německo, Francie. A ten vývoj i v posledních letech od té poměrně dobré základny, kterou jsme tady v minulosti měli, se ještě velmi výrazně zlepšil. Myslím si, že špičková úroveň péče o matku a dítě z těch dat bude, bude patrná. Proč jsme tohoto dosáhli? Je to díky tomu, že Česká republika je velmi dobře pokrytá sítí porodnic a perinatologických center, že tady funguje centralizace rizikových porodů do perinatologických a intermediálních center. Více než 78 všech rodiček postoupí první prenatální kontrolu již v prvních 12 týdnech těhotenství a umrtnost novorozenců do 28 dní se od roku 2000 výrazně snižuje. To jsou ta, to jsou ta čísla z 2,1 promile, je to dneska v roce tedy 2013.